den, milí diváci. Dneska bych ráda ve studiu přivítala našeho hosta, Lucii Alfery. Ahoj. Ahoj, děkuji za pozvání. My taky děkujeme, že jsi přišla. A ty jsi channelerka. Mohla bys nám o tom něco říct? Co je to channeling? Mohla. Channeling je způsob, jakým můžeme získávat informace z jemnohmotného světa. A možná pro někoho i pojem jemnohmotný svět je úplně nový. A já bych chtěla na příkladu ukázat, co to vlastně znamená. Představ si, že přijdeš k někomu poprvé domů. A přijdeš do bytu nebo domu a to místo na tebe nějak zapůsobí. I hned získáš pocit o tom, jestli se ti tam líbí nebo ne. Jestli se tam cítíš dobře nebo ne. Jestli tam jsou nějaké prvky, které tě třeba ruší, které ti vyloženě třeba vadí. A to je něco, co je hodně subjektivní, co nelze odůvodnit logikou. Možná, kdybychom se o to snažili, tak bychom to dokázali, ale každý jeden člověk ten prostor bude vnímat zcela individuálně. A to už je vlastně první kontakt s jemnohmotným světem, protože ty vyhodnocuješ události, které se tam děly. Skrze ty pocity jsi schopná je cítit. Vyhodnocuješ to, jakou energii mají ty věci, které v tom prostoru jsou. A to je jemnohmotný svět. Ten je o intuici, o pocitech. A my se můžeme naučit do něho vědomě vstupovat. A právě channeling je, řekněme, metoda, skrze kterou to můžeme umožnit si. Co nám může channeling do života přinést? Jak nám může obohatit třeba život? Skrze channeling hlavně přichází inspirace, která nám přinese nadhled. Do jakékoliv životní situaci, kterou řešíme, před kterou jsme postaveni a je potřeba jí zvládnout, tak pomocí channelingu můžeme vybudovat nadhled. To je základní funkce channelingu. A tady je důležité si říct, že existují různé channelingové zdroje. Člověk, který dělá channeling, se nazývá channeler a pochází to z anglického slova channel, což je vlastně kanál. Takže my můžeme dosáhnout stavu vědomí, kdy se stáváme kanálem pro průchod informací. A můžeme čerpat z různých zdrojů a každý ten channeler má svůj vlastní zdroj nebo je napojený na univerzální zdroj, který má nějakou funkci, v něčem konkrétně nás podporuje. Takže někdo může třeba dobře vidět budoucnost, někdo umí dobře pracovat s příčinou a následkem, někdo má velké vhledy do mysli, pak mohou být zdroje, které přináší informace o tom, jak podpořit zdraví, jsou zdroje, které přinášejí možnosti nových technologií, takže ta škála je vlastně neomezená v rámci našeho světa. A potom záleží na té jednotlivé specializaci. Takže to přinese nějakou jako inspiraci, nějak nás to může obohatit, nebo nějaké informace, které třeba jsou nám jinak neznámé? Tak. Osobně používám channeling jako nástroj pro osobní rozvoj, pro to, jak vést vědomý život, jak pracovat se svou myslí, jak vědomě přistupovat k emocím, jak rozpoznat, kdy je aktivované ego. A taky, jak vědomě přistupovat k tělu, jak tělo podpořit v dnešních podmínkách, aby jsme si mohli uchovat trvalý fenomén zdraví. A vlastně i to, že všechny ty složky v nás spolu souvisí, že to je jeden celek, a právě třeba díky channelingu, který dělám já, můžeme ten jeden celek vnímat. A je to bezpečný? Jakoby je channeling bezpečný nebo platí pro to nějaká pravidla? Děkuji, že se na to ptáš. To je hodně častá otázka. Lidi se channelingu bojí. A určitě to má oprávněné kořeny, tady ten strach. A chtěla bych říct, že channeling za určitých podmínek je bezpečný. A teď, co jsou ty podmínky, že? Co jsou ty podmínky? Je důležité, abychom přistupovali k channelingu vědomě. Můžeme to rozdělit do dvou kategorií. Buď jsem člověk, který na channeling přichází a přijímá informace skrze channelera, anebo jsem channeler.
Pokud jsem člověk, který přichází na channeling, ať už na osobní konzultaci nebo na nějaké veřejné setkání, tak je dobré k tomu přistupovat s tím, že si přicházím pro inspiraci, ale že díky tomu, že ty informace mohu slyšet, takže vzniká partnerství. Že není někdo, kdo by tam jako byl víc, nebo měl nějakou superschopnost, nebo ten zdroj, že by byl hoden toho, abychom ho nějak jako obdivovali a vzhlíželi k němu. Jako nějakého boha třeba. Tak, tak. Že ve chvíli, kdy vzhlížíme, tak zapomínáme na svoji životní cestu, zapomínáme na to, kdo jsme, a stáváme se lehko manipulovatelnými. A v tom je právě to nebezpečí. Když si ponecháme svoji vědomí svého vlastního nastavení a své vnitřní síly, tak kdyby nás tam někdo chtěl manipulovat, tak což je hlavní úskalí channelingu, tak my to poznáme a nebudeme na to vlastně reagovat. Zároveň, když taky channeling poslouchám a jsem příjemce, posluchačka, tak je hodně důležitý vnímat, jestli jsem schopná ty informace, které slyším, zasadit do nějakého obecného rámce svého života. Protože můžu třeba slyšet informace, ke kterým teprve někdy v budoucnu dospěju, ale teď nejsem schopná je realizovat. Takže je důležité se dívat na to, zda v podmínkách, které teďka ve svém životě mám, jsem schopná je realizovat, anebo jestli mi ten channeling ukazuje cestu, ke které můžu směřovat. Takže to je první část, kdy teda, když posloucháme channeling, na co si dát pozor. A ta druhá část, pro channelery je důležitý pracovat se srdcem, se srdečním centrem. Vlastně v rámci školy channelingu, když procházíme výukou, tak je to úplně základ. Nejprve se učíme vnímat srdeční centrum a skrze srdeční centrum ten channeling probíhá. Možná, že je to zvláštní, že zrovna skrze srdce, protože máme čakry jako třetí oko, máme energetické centrum, korunní čakru, které by se vlastně možná vybízely spíš k tomu channelingu. A tady je důležité si říct, že to už jsou centra, které mají tak vysoké vibrace, že my pak právě můžeme zapomínat na uzemnění a můžeme obcházet logické myšlení. A tam právě je zase to riziko, že nebudeme schopni rozpoznat, zda ten zdroj, který k nám přichází, přichází skutečně inspirovat a podpořit nás na cestě osobního rozvoje, vědomého růstu, anebo zda přichází škodit. Takže proto používáme srdce, a když používáme srdce, tak to vždycky poznáme, co ten zdroj je zač. A jak je to možné, že skrz to srdce to poznáme? Podle učení strážce třetího oka, což je tedy zdroj, který channeluju, tak duchovní podstata je nosná energie, která s prvním nádechem miminka osídlí tělo. A právě se usazuje tady ve středu hrudi. Konkrétně jako její největší koncentrace je pod mečovitým výběžkem hrudní kosti. A vlastně srdce a plíce jsou výkonnými orgány duchovní podstaty. Je to díky i tomu, že tady srdce a plíce jsou nejblíže, tak duchovní podstata skrze ně komunikuje, skrze ně posílá záměry do těla, do centrálního nervového systému o tom, co se má dít. A my tím, že dýcháme, tak nadechujeme inspiraci, nadechujeme vlastně jemnohmotné informace. Takže duchovní podstata skrze vzduch, který jde do našich plic, získává informaci o tom, co se děje tam venku, mimo to tělo. A když vydechujeme, tak zase vlastně ta duchovní podstata má možnost do toho okolního prostoru něco poslat. Proto dech, mám i pocit, že poslední dobou je hodně trendy. Zná cvičení a tak. Zná dechová cvičení a otužování a tak. A on skutečně vlastně aktivuje duchovní podstatu, a skutečně, když pak třeba dýcháme různá cvičení a dýcháme intenzivněji, tak vlastně probouzíme vědomí v sobě. Je to způsobené tím, že látkovou výměnou, která probíhá v plicích, kde se krev okysličuje, tak se dostávají ty informace od duchovní podstaty, srdcem, do celého těla, do každé buňky v našem těle. A což je možná třeba i zajímavé, že srdce je jeden z orgánů, který je nejméně napadán rakovinou. Mm-hmm.
No. Jo, no. Jako ano, existuje rakovina srdce, ale rozhodně není tak rozšířená, protože on právě to srdce je v přímé komunikaci s duchovní podstatou, se světelnou částí v nás, která nezná koncepty nemoci. Mm-hmm. A proto se třeba nemoci i somatizují nejdříve na orgánech a částech těla, které jsou vzdálenější plicím a srdci. Mm-hmm. Jo. A když budeme channelovat teda přes srdce, tak vlastně jsme blíž jakoby svojí podstatě a tím pádem víc kontaktu sami se sebou. Mm-hmm. Přesně tak. A tím dokážeme jako rozlišit víc ten zdroj informací, nebo ano. Říkám to správně? Ano. My vlastně nejprve se musíme propojit se svojí duchovní podstatou, sami se sebou, na náš primární zdroj. A záleží pak na každém. Někdo tohle objeví a říká, tyjo, to je super, já už nic víc nepotřebuji. Uh-huh. Jo? A potom jsou možnosti komunikovat s externími zdroji skrze právě to srdce. A když známe dokonale sami sebe, což je asi práce na celý život, jak jsem si doposud mohla všimnout. To je na dlouho. Tak potom je pro nás jednoduchý rozpoznat jinou energii, která je tím zdrojem, jestli to dává smysl. Takže nejdřív si musíme být vědomi sami sebe, mm-hmm. vnímat, co jsme my, a potom můžeme rozlišit teda nějaký třeba případný zdroj, který přichází odinut. Tak. A v ten moment se channeling stává bezpečným. I to přirovnávám tomu, že je to jako s ohněm. Oheň má skvělé schopnosti, možnosti, zahřeje nás, dá se připravit jídlo, když se sejdeme s přáteli u táboráku, tak je to příjemná energie a tak. No ale když nebudeme dodržovat určitý bezpečnostní pravidla, tak se může stát neštěstí. A s channelingem je to stejný. Může nám přinášet hodně dobrýho, ale potřebujeme vědět, jak s tím pracovat a jaká pravidla dodržovat, abychom měli ten užitek. A právě to srdce je opravdu nejdůležitější aspekt a vlastně srdce propojuje ostatní energetická centra. Takže když pracujeme se srdcem, tak z něho všechno vychází, takže automaticky se ostatní energetická centra harmonizují. Dobrá. A můžeš nám říct něco o svém zdroji? Ty jsi říkala, že jsi říká strážce třetího oka. Vlastně první vědomý kontakt s tímhle zdrojem proběhl v roce 2015. A od té doby je to hlavní zdroj, se kterým jsem v kontaktu. No a strážce třetího oka, už ten název. Já jsem s ním měla ze začátku ohromný problém. Vůbec jsem nechtěla přijmout, že ten název je takový prostě. Mm. Protože jsem si říkala, to ne, to je tak zprofanovaný. To už jako víc EZO, už to nemůže být. A ještě jsem jako říkala, nemůžeš se prosím jmenovat nějak jinak. Nešlo by to nějaký jedno slovo, takový jako, nemusí to být nic nápadného. A to bylo hezký, protože to byla promluva mýho ega a nějakých mých očekávání. A právě ten strážce mi říká, až skutečně přijmeš moji podstatu, takovou, jaký jsem, tak pochopíš a budeš moc vlastně užívat ty dary, které přináším úplně naplno. Do té doby máš smůlu. No, takže úkol pro tebe, že jo? Takže úkol pro mě, to jsem hodně dlouho vydýchávala, protože tak jako co, už channeluju, ne? Tak jako už něco umím, už něco vím o životě, že jo? No a tím, jak přicházeli lidi na channeling, tak já jsem začínala vnímat, že to má v sobě ohromnou sílu. A ta síla spočívá v tom, že strážcovská energie, energie strážců jako takových, přichází v okamžik, kdy je potřeba obnovit rovnováhu. A takže jeho úkolem je obnovit rovnováhu. Jakoby tady na zemi. Tady jo? Na zemi, všeobecně. Všude, kde se nějakým způsobem vyskytuje jeho energetické pole, tak tohle dělá. A to strážce třetího oka znamená
že on nám ukazuje, jak nejprve z mysli se dostat do srdce, ale potom je tady druhý mechanismus, kdy my skrze srdce programujeme mysl, kdy my informace ze srdce posíláme do hlavy a skrze centrální nervovou soustavu se to pak dostává úplně všude. A jakoby my jsme tady ten systém vlastně trošku možná zapomněli a on nám ho připomíná a ukazuje nám, kudy jít, kde je ten další krok. Takže to je význam to strážce třetího oka, kdy my se vracíme zpátky k intuici, zpátky k vnitřnímu naplnění. A je to úžasný. Je to úžasný vidět, když se někdo tomu otevře a začne ty kroky sám k sobě a ke svému srdci dělat a začne je realizovat. Protože my i díky okolnímu dění jsme teďka vedení k tomu. Podívejte se do sebe. Podívejte se, co tam skutečně je. A když to uvidíte, tak se to může někam posunout. A posouvá se to prostě atomovou rychlostí v podmínkách, které teďka máme. A co vlastně tvůj zdroj říká o aktuální situaci? Říká, že je to vlastně o vzestupu vědomí, že my už chceme prožívat nový chtěný zážitek. To je něco, co popisuje, že vychází z toho, že všechno, co prožíváme, je na nějaké úrovni náš chtěný zážitek. A naším úkolem je rozpoznat, jak to, že tohle je můj chtěný zážitek, jak to, že nemoc je můj chtěný zážitek, jak to, že finanční problémy jsou můj chtěný zážitek. Tohle je hodně důležitý, když si uvědomíme, že každou situaci, kterou prožíváme, skutečně každou, tak si přitahujeme na základě vnitřního nastavení, které buď máme vědomé, anebo nevědomé, tak se nám může hodně ulevit, protože najednou zjistíme, že s každou tou situací se něco dá dělat. Že my ji můžeme rozřešit, nebo že když si uvědomíme tu správnou věc a posadíme další puclíček do skládačky života na správné místo, tak se ta situace může úplně vlastně rozplynout. Takže říká, že v rámci celé planety je tohle velký chtěný zážitek, kdy my už opouštíme sféru toho, aby jsme žili v duálním světě. Třeba do duálního světa patří hodnocení. Kolikrát za den něco hodnotíme? Kolikrát se to v tomu jako v myšlenkách věnujeme? A my místo toho se učíme vnímat kvality, jiné kvality. Ale už to nemusí mít škatulku, tohle je černé, tohle bílé. My začínáme vnímat a pronikat svým vědomím do toho, že černá má jinou kvalitu a bílá má jinou kvalitu. A o tom tahle doba je. A právě když je vzestup na jedné straně, tedy toho vědomí, světelné složky v nás, duchovní podstaty, no tak vylejzá i to špatný, že jo? Jo? A to jak na osobní úrovni, tak i na celospolečenský. Takže my si prohlížíme, kde to hníje, prohlížíme si, co je potřeba dělat jinak, protože už to nefunguje a jenom třeba z nějaké setrvačnosti nebo i třeba z lenosti jsme s tím nic nedělali, protože no jo, tak to fungovalo x let. A proč bychom to měli nějak jako měnit? To vyžaduje práci, že jo? Do toho se nám nechce. Tak jako nejsme s tím úplně spokojení, ale tak když to tak funguje, tak to tak jako necháme. A to už najednou nejde. Jo? Najednou nejde to tak nechat. A nejprve v té první fázi jsme se dívali do sebe. Kdy jsme byli postavení před to, aby jsme si stanovili nové priority. Aby jsme se podívali na to, co je pro nás skutečně důležité. Jo? Když jsme dělali takovou, děláme vždycky predikci na konci roku, na následující rok, tak v prosinci 2019 strážce říkal, no, nebude úplně příznivá doba pro cestování. Já jsem říkal, no tak dobře, tak lidi přestanou jezdit na exotický dovolený, ale do Chorvatska můžeme. Do Chorvatska pojedu. Jo, prdlačky. Ani mimo okres, jo. A to byl proces, kdy jsme prostě potřebovali se podívat na to, jak to máme. A najednou rodiny zůstaly spolu doma.
najednou rodiny musely řešit, jak se postarat třeba o svý blízký. Takže to bylo o narovnávání těch malých kmenů, rodin, svých vlastních vztahů. A bylo to pro některý z nás hodně těžké. Ustát to, být najednou doma, mít najednou doma děti, do toho zvládat třeba práci. Jsou lidi, kteří o práci přišli. Jo, opravdu to byl velký marast. A teď v téhle fázi, ve které jsme, je to o tom, že si všímáme, jak se to, co jsme vnitřně měli nastavený, neříkám, že špatně, ale nefunkčně, tak jak se to projevuje v té společnosti. Mm-hmm. Takže pokud jsou tady nějaká nejasná pravidla hry nebo něco hodně nedává smysl, tak je to právě součást našeho probuzení. Aby i ti lidi, kteří doteďka jako spali na vavřínech, aby to s nima takhle zaklepalo a prostě hej, vstávej, podívej, co se tady děje. Jo? A aby se dostali do toho, že je potřeba být aktivní. A my, jakoby ve svém životě. Ve svém životě. Mm-hmm. Ten aktivní přístup skrze vědomí. A my, když pozorujeme život skrze vědomí, tak někdy jsme pozorovateli a nasáváme informace a moc toho nevyvíjíme. A pak se zase dostaneme do bodu, kdy potřebujeme tu aktivitu vyvinout, reálnou aktivitu, že vstanu a jdu něco s tím teďka dělat. Jdu teďka měnit svět. Mm-hmm. Takže o tom je tahle ta celá doba. A my jsme se teď posunuli tady do fáze, kdy se budou dít velké celospolečenské změny. Budou se přenastavovat systémy. Tak, jak je teďka, doteďka jsme je znali, tak už fungovat nemůžou, protože nám nestačí. A nebo buď nám nestačí, nebo prostě nejsou funkční. Takže budou změny opravdu velké na mnohých úrovních. A možná je na tohle dobrý si připravit i si jako zvyknout, že ten svět už nebude vypadat tak jako předtím. Už prostě není to možný, aby se to vrátilo. A zůstanou ty věci, které v tom novém pojetí světa mají nějaký řád a mají nějakou platnost taky, který odpovídají aktuálně nově nabitému vědomí. Protože spolu s námi nabývá to vědomí planeta, nabývá to celá sluneční soustava, jdeme jako celek. Takže bude prostě restrukturalizace všeho a možná ze začátku, protože teď je to teda o všímání si těch temných stránek, se to bude jevit jako, že vědomý člověk může mít pocit, že je omezený, že nebude moc vést šťastný život. Mm-hmm. Jo? A to je jenom první fáze. Co bude ta další? ta další bude o tom, aby to bylo slučitelné s normálním životem. Jo. V filozofkách s normálním životem. Jo. Aby došlo k propojení lidí navzájem. Tak, jak se stmelily rodiny, tak aby se stmelily větší celky. Aby si menší celek uvědomil, že nepřežije sám o sobě. Že nikdo tady na té planetě nemůže být ostrovem. To je i důvod, proč teďka je hodně tlak na ekologické témata. Jo, protože ta příroda je prostě součástí celé planety a člověk si potřebuje sáhnout na to, že bez té přírody nepřežije. A možná teďka ještě chvíli to potrvá, než si to jako všichni uvědomíme, ale právě ve chvíli, kdy si to uvědomíme, tak se to takhle změní. A všechny třeba i ty katastrofické scénáře, které jsou třeba i vypočítané na základě nějakých dat a zdrojů, které tady na Zemi máme, se vůbec nemusí naplnit. Protože když vstoupíme do nového stavu vědomí, tak se začneme chovat jinak a ta změna okamžitě bude vidět venku. A my jsme obrovsky podporovaní, jenom to třeba neslyšíme. Planeta Země sama od sebe obnovila několik desítek tisíc hektarů lesů. Jo, začala víc jako makat. Aha. Ale my jsme o to víc začali těžit. My jsme si řekli, super, máme lesy. Jo. Takže my jenom jako neslyšíme, protože třeba nechceme nebo neumíme vnímat souvislosti. A
Proto teď procházíme třeba náročnějším obdobím, proto tolik emocí. Proto vlastně, když už si říkáme, dobrý, tak najednou se jako objeví ještě něco, jo? Prostě, ještě i ta pračka se rozbije třeba. Jo? Takže, aby jsme opravdu to z podstaty věci přehodnotili. A právě kontakt s naším vědomím a s duchovním podstatou nám teďka hodně pomůže, urychlí celý proces a hlavně nám přinese úlevu. A to je zase něco, co přinášíme i skrze channeling a skrze strážce třetího oka, který má velmi blízkou svoji energii, je velmi blízký naší duchovní podstatě. Takže pak třeba i při tom channelingu se stane to, že lidi úplně zapomenou na otázky, protože se dostanou k té své podstatě a tam není na co se ptát, najednou to všechno cítí, najednou to všechno vědí. A pak je na nás, aby jsme i v běžném životě tohle trénovali, no. Takže možná je dobré pár otázek si zapsat, než k tobě někdo přijde, že jo? Pokud lidi přichází, ať už osobně, nebo na besedy, které pořádáme, tak je dobré si udělat poznámky, protože pak, když už ten channeling končí, tak je to ještě tohle, a ještě tamhle to. Takže určitě pomáhá to. A když jsme teď vlastně v takové době změn, napadá ti něco, čím bychom si mohli nějak pomoct v této době? Mm-hmm. Něco, co nám zvede náladu? Nebo... Určitě. První co, tak bychom si měli říct, že tohle je zátěžový test. Mm-hmm. Celé to, co prožíváme, ty změny, to jsou zátěžové testy. A proto bychom měli někde na druhé straně o sebe pečovat. Stejně tak jako vrcholový sportovec nemůže jenom trénovat, potřebuje mít i nástroje pro regeneraci. A my teďka takový vrcholový trénink zažíváme na úrovni emocí, na úrovni mysli, nervová soustava. U někoho maká non-stop, pokud opravdu ta transformace je silná a hluboká. No a proto mám taky tři tipy, který když začnete dělat, tak do 7 dnů se budete cítit líp, když 7 dní po sobě aspoň jeden z těch tří typů uděláte, tak se vám hodně uleví a opečujete to tělo. Tak to myslím, bude diváky zajímat. Tak, první tip, to je voda s citronem ráno na lačno. Aspoň půl litr. Vlažná voda s citronem ráno na lačno. Asi jste to možná slyšeli, je to hodně trendy v různých fitness odvětvích a tak. Já bych vám teď jenom chtěla ukázat trošku jiný úhel pohledu. Podle medicínského média Anthonyho Williama, tahle voda je blahodárná pro naše játra. Protože játra vstávají o něco dřív než my a začnou uklízet, začnou filtrovat toxiny. A právě když vstaneme, tak jsou připravené je nechat odejít skrze ledviny pryč z našeho těla. A my když právě tam dodáme vodu, i právě s tím citronem, který je tam důležitý, nebo limetka, taky může být, tak se děje to, že můžou teda játra vypustit toxiny, které by jinak zadrželi v sobě, což by jim způsobovalo velký stres, a můžou se hydratovat, což vlastně zase zajišťuje ten citron, který hydratuje játra na buněčné úrovni. Proč játra, jo? V téhle době. Játra na mentální úrovni a na emoční rovině jsou spojený s pocitama hněvu, zloby, pocity křivdy, když jako se nám něco děje a teď jsme jako naštvaný na to, že někdo venku za nás rozhod něco nebo že nemůžu s tím nic dělat, tak to všechno odmakají játra a žlučník. Takže my tady tím jednoduchým ranním rituálem, který nic nestojí skoro a i časově není vůbec náročný, odstartujeme úplně jiný den a když ho děláme pravidelně nějakou dobu, tak se vlastně játra čistí víc a víc do hloubky a když vytrváme, tak je to dobrá vlastně detoxikační metoda, kterou děláme každý den, tak pak nemusíme dělat nějaký prostě složitý, náročný detoxikace. A ty jsi říkala ještě vlažná voda, že by to měla být? Jo, je dobrý, aby měla aspoň pokojovou teplotu, nebo třeba i jako
zahřátá, nemusí úplně přejít varem, i když vitamin C se varem prý neničí, takže by to na ten citron nemělo mít nějaký velký negativní účinek, ale no, i když ona zase jako toho vitamínu C v tom citronu, to je taky jako polemika, jo, takže do toho nechci tady zabředávat. Takže vlažná proto, že my nechceme vystresovat ledviny. Kdyby byla studená, tak to oslabí energeticky ledviny. Ledviny jsou zdrojem našeho vnitřního ohně. A proto vlažná. Takže abychom si vlastně už po ránu nespůsobili takový šok. Jo, přesně tak. Takže je teda půl litr voda s citronem nebo limetkou. Jo? Navačno. Navačno. Ten druhý typ, to je meditace. V rámci školy channelingu pro nás strážce třetího oka načaneloval meditaci srdce. A to je meditace, která přímo nás propojuje s duchovní podstatou. Jde rovnou ke zdroji. Neřeší jednotlivý emoce, neřeší strachy. Nic neřeší jako jednotlivě, že bychom až si teda jako vyřešili tenhle strach, tak se posunu o level vejš. Ne. Rovnou hezky k duchovní podstatě. A ta už dělá všechno za nás. Dvakrát denně, ráno i večer. Ráno ještě klidně v posteli, prostě si zameditovat tu meditaci srdce, protože ráno začneme den s esencí duchovní podstaty. Jdeme do toho dne vlastně očištění od všeho rušivého. Jsou třeba i lidi, kterým se zdají hodně třeba sny, kteří jsou intenzivní, transformační, tak i díky tomu nám ta meditace vlastně pomůže nastartovat náš den. A přes ten den něco prožijeme. A večer se zase vracíme k meditaci srdce. Zase zpátky k duchovní podstatě, která nám právě pomůže uvolnit se. Nadhled od emocí, relaxuje vlastně tělo, centrální nervová soustava odpočívá. Ta meditace ve své základní podobě trvá 10 minut. Jenom 10 minut. A to stačí, aby jsme byli blíž spokojenému, naplněnému životu. Takže ráno vstanout, udělat si meditaci, pak si navačno vypít citronovou vodu. A to je celý. A pak už můžete dělat, co chcete. A večer zase meditaci. Meditace. A ten třetí tip, co můžeme dělat, tak je ovlivnit kvalitu spánku. A to především tím, že si uděláte maximální možnou tmu v místnosti, kde spíte. Naše pokožka má vlastně senzory, které reagují na světlo. Takže pokud třeba do pokoje dopadá světlo z ulice, tak zase tělo má problém spát a obzvlášť má problém dostat se do hlubokých spánkových fází, takže nemůže regenerovat. Takže se nemůžou zpracovávat všechny ty emoční myšlenkové procesy a ta tma je velmi jako stěžejní pro to. Další věc, 3 hodiny před spánkem už nepracovat. Sama přiznávám, že to nedodržuju každý den. 2 hodiny před spánkem nejíst. Zase je to z toho důvodu, že i naše vnitřní orgány potřebují mít prostor pro odpočinek, ale oni ho nedostanou, pokud musí trávit. A pokud tráví jídlo v noci, tak nemají možnost se regenerovat. No a hodinu před spánkem vypnout mobil, tablet, počítač, televizi, všechny modré obrazovky, všechno to modré záření, protože to v nás vyvolává pocit. Tělo si pak myslí, když koukáme do mobilu večer, že je pravý poledne. Tak to rozhodně není čas pro spánek, že jo? No, to ne. Jo, takže to hodně má na to vliv. A ještě taková další věc, nemít ty elektronické přístroje v místnosti, kde spíme. A to jako mobil, Wi-Fi? Nebo mobil, tablet, televizi, jo, obzvlášť, když tam třeba pak je takovýto červený světýlko nebo modrý, který svítí, protože to je zapojený v elektřině, tak jednak už je to zase nějaká část světla, ale druhá poutá to vlastně naše podvědomí. Když ten přístroj je v té místnosti, tak neustále část té pozornosti z našeho podvědomí plyne. I když spíme. I když spíme.
právě k tomu přístroji, k tomu, co se v tom přístroji děje. Ten mobil nám přináší spoustu pozitivních emocí. Je tam, my přes den v mobilu zažijeme tisíce příběhů. Bez ohledu na to, jestli to jsou sociální sítě, jestli posloucháme podcasty, jestli se díváme na videa, jestli s někým telefonujeme. My díky mobilu můžeme komukoliv, koho máme rádi, zavolat, napsat mu zprávu. Potom dneska často lidi používají mobil k internetovému bankovnictví. Takže zase emoce spojené s financema. Jo? Někdo skrze mobil pracuje, můžeš tam vyřídit e-maily. Prostě vlastně už jako téměř jako všechno přes ten mobil. Nakupovat můžeš přes mobil. A to je spousta pozornosti, kterou my přes den té krabičce dáme. A jestliže to chceme v noci vypnout, tak potřebujeme tu krabičku dát pryč. Co nejdál z našeho energetického pole. Nastavíš si mobil na budíku, na mobilu, hele, je to fajn, ale dej si to vedle do místnosti. Když to dáš nahlas, tak to uslyšíš. A už jenom to, že si tam nastavím ten budík, tak moje vědomí poutá k té krabičce. Protože vím, že to je ona, která mě ráno probudí. Jsem si vzpomněla na takový ty starý budíky. Jo, takový jo. Ty ručí. Tak asi to mělo něco do sebe teda. Když opečeme takhle svůj spánek, zase jsou to jednoduché věci, nemusíme kvůli tomu, já nevím, jezdit na seminář osobního rozvoje, nemusíme meditovat, ale tyhle ty jediné jednoduché věci, když najdeme odvahu je udělat, tak nám zlepší reálně ten stav, ve kterém se teď nacházíme. A teď nás většinou někde pálí paty a je to pro nás někde v nějaké oblasti prostě těžký. A tyhle tři jednoduché typy po dobu 7 dnů a ucítíte velikou změnu. Tak děkujeme. A ještě mě napadá třeba, chtěla bys ještě něco říct o channelingu, co jsme ještě nezmínili? Častou otázkou je, jestli se dá channeling naučit. Nebo jestli je to schopnost pro vyvolené. A možná teďka spoustě lidem naruším koncepty, ale dá. Channeling se dá naučit, i to schopnost, kterou máme k dispozici. Úplně všichni, protože v rámci školy channelingu se učíme channelovat přes srdce. Srdce má každý člověk, pokud není po transplantaci. Tak dá se naučit channeling. A je to stejný jako třeba se sportem. Někdo má na sport nadání, dělá ho a někdo to rozvine až tak, že ho dělá profesionálně. A někdo sportuje pro zábavu, rekreačně. Občas si vyjede na kolo, jde si zaběhat nebo dělá další variace sportu. Dneska jich je hodně. A s channelingem je to stejný. My se ho můžeme naučit a můžeme dosáhnout určité úrovně, do které vlastně chceme jít. Je to o práci s vlastním vnitřním světem, o poznání. Abychom mohli channelovat, tak taky nejprve potřebujeme poznat svoje vnitřní stíny, vypozorovat, jaký emoce jsou ty, které nás vyrušují. Což mohou být de facto všechny emoce. I pozitivní emoce může být rušivá, když na ní lpíme. A postupně se otvírat tomu světu. Ne každý na to máme ty podmínky, ne každý dojde do toho cíle, ale už jenom ta samotná výuka nám umožňuje víc poznat sami sebe. A to se vlastně děje na škole channelingu, kterou teda ty vedeš. A nebo můžeš nám říct něco o vlastně, jaké kurzy vedeš, semináře nebo... Pro mě je cílem to zprostředkovat lidem co největší možnost kontaktu se strážcem třetího oka. Protože já mám napojení na něj a můžu být s ním vlastně v kontaktu de facto nepřetržitě a pomáhá mi to, zkvalitňuje mi to život. Netrápím se tolik od té doby, co channeluju, protože vlastně už mám i zkušenost, že to nemá smysl. Ale to je těžký říkat někomu, kdo se trápí. Jo? Takže zprostředkovat co největší možnou míru kontaktu ostatním lidem. Takže děláme živá vysílání. To jsou hodinová setkání, která teda teď probíhají online.
která jsou zdarma. Stačí se tam prostě jenom přihlásit, přijde vám link a můžete si vyslechnout živé vysílání. Je to taky dobrý pro lidi, kteří třeba mají z toho channelingu obavu, nebo je to pro ně nějaký takový jako to je jako trošku divný. Tak je skvělý, že tam se sejde větší počet lidí, kteří mají otázky a vy fakt můžete jenom pozorovat. Vůbec vlastně nemusíte interagovat, nemusíte se na nic ptát, přijdete tam ani jako nemusíte mít zapnutou kameru, nic. A můžete si zažít, jestli je to to, co by mohlo být pro vás a jestli je to to, co jako jste od toho čekali. Nebo jestli si řekne, no, tak to je jako fakt, to není pro mě, jestli... jako, to je fakt jako blbost. Takže to je první. Takže to jsou takové online besedy teda? No, my tomu říkáme živý vysílání. Živý vysílání. Mm-hmm. Protože právě pak jsou ještě online besedy a ty jsou časově o něco delší a už tam děláme i energetickou práci na sobě. Vedené meditace, už vlastně prakticky něco na té besedě my děláme. Zpravidla tam lidi už bývají aktivnější, protože to jsou ti, kteří už to znají a už nějakým způsobem chtějí tou cestou se strážcem. Obě tato setkání jsou teda teďka online a snažím se je dělat jednou měsíčně. Je to hodně i napojený na to, jestli se objevuje nějaké téma, které k té diskuzi je, ale jednou měsíčně bývají tyhle ty setkání, kdy teda člověk přijímá ty informace od strážce, seznamuje se s tím, jestli by to teda byla jeho cesta. Potom je tu meditace srdce, která je volně dostupná na YouTube. Potom je tu výuka, kdy buď individuálně, anebo jednou ročně jezdíme na 5-denní seminář, kde se lidi tedy učí channeling. Individuální výuka probíhá dlouhodoběji, protože se setkáváme vždycky na určitý časový úsek a musí se ty setkání opakovat, dokud člověk to neuchopí tak, že je schopen to používat vědomně. A 5-denní kurz, ten je úžasný v tom, že tam je víc lidí, kteří vytvoří silný energetický pole, takže ten vstup do toho channelingu je jednodušší díky tomu. A máme to jednou ročně, vždycky v srpnu, v druhé polovině srpna. A to má taky svůj důvod, protože je to přelom vlastně už jako léta, podzimu, konec léta. A my jsme v ten moment hodně odpočatí. Většinou lidi byli předtím někde na dovolený, sluníčko, hezký počasí. Jo, to léto v rámci toho kolektivního vědomí bývá i uvolněnější, třeba v rámci práce a tak dále. A to je právě to, co potřebujeme. Channeling vzniká z klidu. Channelovat můžeme, když se dostaneme do klidu, což právě v tomhle období je nejideálnější. A pak je samozřejmě možnost i přijít na individuální konzultaci, kdy skrze napojení strážce třetího oka řešíme to, co vy potřebujete. Vnímám, že tam jsou takové dvě roviny těch konzultací. Jedna je spíš, řekněme, terapeutická. Na tu přicházejí lidi, když řeší nějaký problém. A nebo jsou v těžké životní situaci. A ta druhá je velmi tvořivá a kreativní. Kdy přicházejí lidi, že mají nový projekt a potřebují třeba větší rozlet. Nebo chtějí do toho projektu dostat víc vědomí. Chtějí pracovat sami se sebou, aby ten projekt dobře fungoval. Takže to je taková druhá část. No. A jaké máš webové stránky? Webové stránky jsou školachannelingu.cz. A teď třeba na závěr, mohli bychom tu meditaci srdce zkusit? Určitě. Šlo by to? Pojďme do toho. Tak jo. Udělejme si nyní maximální možné pohodlí. S nádechem a výdechem zavíráme oči a vnímáme proud vzduchu, který prostupuje našimi nosními dírkami. Myšlenky necháváme volně plynout hlavou. S dalším nádechem a výdechem se stáváme pozorovateli svých myšlenek.
Nyní pokládáme svou pravou dlaň do prostoru hrudi tak, že vnímáme či cítíme tlukot našeho srdce. Pravá dlaň na hrudi je velmi důležitá. V pravé části těla sídlí logika a racionální uvažování, v levé části těla intuice. Díky pravé dlani na hrudi nastává srozumitelné a uchopitelné propojení mezi intuicí a logikou. Naše tělo se uvolňuje a spouštějí se regenerativní procesy. S dalším nádechem a výdechem, pomaličku polehoučku, přesouváme svou pozornost do prostoru pod naší dlaní, do prostoru našeho srdce. Nyní se plně celou svou pozorností ocitáme v prostoru pod naší dlaní, v prostoru našeho srdce. Všechno to, co tam nyní prožíváme, všechno to, co se tam nyní děje, je projevením našeho srdce tady a teď. Obrátíme svou pozornost ke stavu vědomí nejvyšší radosti. Učiníme tak otázkou, kterou třikrát opakujeme. V duchu nebo nahlas. Milé srdce, prosím, ukaž nám, co je tady a teď tvou nejvyšší radostí. Milé srdce, prosím, ukaž nám, co je tady a teď tvou nejvyšší radostí. Milé srdce, prosím, ukaž nám, co je tady a teď tvou nejvyšší radostí. Několik nádechů a výdechů spočineme v prožitku nejvyšší radosti. S dalším nádechem a výdechem nejprve pomaličku polehoučku otevíráme oči a uzříme realitu pohledem svého srdce. Teprve s dalším nádechem a výdechem sundáváme svou pravou dlaň z hrudi a zůstáváme ve svém srdci tak dlouho, dokud je nám to příjemné. Cílem meditace srdce je propojení s duchovní podstatou a děje se vždycky. Záleží na míře našeho rozrušení. Záleží na to, jestli s meditací začínáme nebo jestli už máme nějaké zkušenosti. Někdy mi totiž lidi říkají, že ale já jsem tak rozrušená, mně se to nedaří. Už jenom to, že meditaci děláte, tak to znamená, že se vám daří. Protože tam není nic, co by se dařit mělo nebo nemělo. Můžeme být tak v těžké životní situaci, že se nám nepodaří dosáhnout klidu. Že třeba ani nebudeme cítit rozdíl. Ale meditace srdce je nástroj, který používáme pravidelně. Aby jsme ho používali pravidelně a vnitřní klid si vybudovali i navzdory tomu, co se děje venku. Aby jsme dokázali být klidní, aby jsme přestali zbytečně reagovat na vnější věvy, které se neustále mění. Neustále se to všechno mění. A
Jde o to, jestli se necháme do té změny chytit, jestli se necháme chytit svojí myslí, jestli budeme reagovat, jestli to rozvíří nějakou emoci. Meditace jde dovnitř a učí nás být v klidu. Vědět, že všechno, co se děje, pomine a bude se dít zase něco jiného. Umožňuje nám odstoupit od emocí. Odstoupit od nich a tím prožívat méně napětí, tím prožívat méně utrpení. A to někdy trvá. Takže pokud se děje to, že po meditaci nic necítíte, nebo máte pocit, že se vám to nedaří, nic takového neexistuje. Jestli jste meditaci teďka s námi udělali, tak se vám podařila a ona působí, i přesto, že ještě třeba nemáte vyvinutou schopnost to vnímat. A to je důležité vědět, že na meditaci není nic, co zkazit a není nic, co by se mělo dařit. Meditace je taková, jaká je, a to propojení s duchovní podstatou nastane vždycky a my, když to začneme opakovat, tak se v tom začneme zlepšovat a začneme to jenom víc vnímat. Dobrá. Tak my ti moc krát děkujeme a rozloučíme se teda s diváky a ať se ti ve všem daří. Děkuju za pozvání. Taky děkujeme, že jsi přišla.